Dámy a pánové, jsme na labutích. Já mám kačera, jsi kačera Donalda. Zadarmo na Václavské kouči 2010, pondělí 11.10.2010. To nepůjde nahoru, jen průle. Já jsem ti to říkal, že to nepůjde nahoru. Tak to je lol, ty. Počkej, já to schválně zkusím, jestli to se mnou půjde. Když je to nějaký nefunkční. Ono to úplně málem zůstalo v ruce. Ono mi to ale málem zůstalo v ruce, ta tyč, když jsem to zkusil. A ani necítíš jako tu sílu, tu páku, jako že by to chtěla. To můžeme rovnou dát dobrou. Cože to můžeme dát? Dobrou. Jo, tak jo, já jdu spát. Dobrou, YouTubeko. Hlavně když koukneš do té labuče, tak tam má, třeba tady má i plíseň vevnitř, nějakou špínu. Bláto, nebo co to, já nevím. Říkám, to je za stará. Ještě za mojí prababičky. Tak to je vevný. Hned tak si to řekla, tak už to nějak brzdí. Jo, nebrzdí. Jsem to tak zdálo, že už to radši... Ale teď jsi měl sešet ty za mnou, takový, to je trapný, že to ani nelítá nahoru. Prej, tak to zastát. Hej, tak teď mi srpí zejty. No, to bych neriskoval, ale no, to někde může být i díru, že se propadneš. Já jsem zdravý, jestli z toho vylezu, když se to tak klepe. Vražený labuče, novinka, na vás mám slípo. Nebo na Matějsku, nebo je tady tak. Já se hele schválně kouknu v buce, kolik tam jim ty labuče stojí jako cenu. Bude třeba kdyby za to chtěli 20, tak neřeknu, to ještě tak jde, no, ale pokud by za to chtěli nějakých 50, tak to je už lol. Nebo spíš rofl. Jedna labuť nefunkční nahoře a my jsme taky nefunkční, nemůžeme nahoře. Koukejte, páčka a málem mi zůstane v ruce. To je teda přístroj. Tady to je přístroj budoucnosti, na čem se vozíme. To je jaký možný. Ale stačí přitáhnout, zatáhneš a pocitneš se tam na nice. Dávaj mi hele. Hele. Hele, poslouchej. Ona takový ta... Hele, ona za mnou takový ta holka teď. Ty pičo, už to zastaví. Co, polštář, jo? A peřinu. No, jasně. Ale ono to se mnou skáče. To už je jak trampolína, hele. Ale konec. Tak jedem znovu. Prej, ne. Tak, zastavili jsme před mořským světem. Hele, komu se to vysypali drobný? Oni by si je rádi... Tyhle, já ale fakt nevylezu. Ježiši Maria, on je to nějaký vrtkavý. Hele, jako říct, já mám tady díru, co se propadnu. Koukej na tu džouru, ty je. Yeah. Ty vole, já se bojím to svýst, ty úplně. Kam jdem? Je to tady děravý. Kam jdem? Kam jdem? Se propadnout. Dobře. Pod labuče. Já radši to seskočím, nebudu to riskovat. Hele, tak když skákat, tak...
prostě za labutě. To hodně zajímá. Protože pokud to bude za 100 labutě, tak to jsou hustý. To, no, jo, já ti ho podržím. Počkej, tak schválně, co tu píšou. Labutě jedna osoba, dříve 40, to se posrali, a teď dnes sleva jedna osoba 30 korun. Tak to mi ho vyndej. A helikoptérky, osoba taky 30, ty vole. Já jako malej na mančejský, ty vole, tak to stálo jenom 10 nebo 15. We'll be right back.